pro jeho v podstatě flexibilní možnosti. Jsem prakticky systematicky na cestách, takže mě vyhovuje kombinovaná studia, kde se setkám nejenom s lektorem, kde mám možnost jakoby prakticky probrat věci, ale zároveň si i samovolně nastudovat, když mám v podstatě čas o víkendech, po večerech, na služebních cestách. Lektorský tým velice pozitivně. Je to hlavně z toho důvodu, že v podstatě zase nejde o teoretiky pouze z vysokých škol, ale v podstatě praktiky, kteří sami prošli nějakou manažerskou praxí, takže můžou sdílet, můžou radit. A to, co oceňuji nejvíce, je, že když už projdete určitým levelem v podstatě manažerské zkušenosti, tak najednou nemáte ke komu zhlížet, nemáte se jakoby s kým vlastně poradit. A tím, že lektoři jsou zkušení praktici, tak můžou v podstatě trošku koučovat. Takže už to není jenom otázka z učebnice, ale spíše vás navádí na to, jakým způsobem jste přišel na ten postup, který jste zvolil, což vám rozvíjí tu možnost, že si přijdete v podstatě na nové věci. A díky toho, že mají kombinaci toho jiného pohledu na věc, je z jiného sektoru, tak vlastně vám to rozvíjí vaše vlastní osobní myšlení při vlastně řešení dalších nových otázek, které jste nikdy předtím neřešil.